Krásný den, moje jméno je Roman Hanšl a pracuji jako realitní makléř. Mám pro vás nabídku ke koupi rodinného domu. Tento dům se nachází v Moravských Málkovicích a jeho stav je takový, že je k zásadnější kompletní rekonstrukci anebo přímo ke zbourání a využití na stavbu nového rodinného domu. Pojďte se na ně podívat. Jestli vás tahle nabídka zaujala, tak vůbec na nic nečekejte, zvedněte telefon a zavolejte mi pro zodpovězení vašich dotazů anebo přímo pro domluvení termínu prohlídky. Těším se na vás.